To taková vše během závodu sdruženářů, ale vždy to na někoho musí padnout. Dajky to je rozdíl. Ten byl jak na bronzovém šampionátu v Liberci, tak 2 roky zpátky také v Sapporu. Dajky to skočí kvalitně. Další skok kolem konstrukčního bodu můstku. Ne kolem, ale přímo na něj. 120 metrů. Dajky to bude patřit mezi nejlepší. Navíc i stylově je to, řekněme, v pořádku. Chybičky by se tam daly najít. Dajky to šel do telemarku. Tři rozhodčí dali 17, jeden dokonce 16,5. Tady si dovolím s těmi rozhodčími nesouhlasit. Ale známe 5 postupujících.